Pojď se mnou, milá, pojď se mnou, milá, přes tu dolinu, přes tu dolinu. Uslyšíš o mě, uslyšíš o mě, smutnou novinu, na té dolině, loučka zelená, nechoď tam, Janko, zabijí tě tam, když mě zabijí, bude památka, zůstane po mně, kosti hromádka, je. Vše, co má začátek, má i konec. To je tvrdý zákon, nezměnitelný ani pro ty mocné. Komunisté budovali říši na věčné časy a nikdy jinak. Na ochranu této říše začali v roce 1948 stavět železnou oponu. Ta padla v listopadu 1989. Byl jsem u toho. Ale můj příběh není příběh válečníka, ale písničkáře, kterému STB dala krycí jméno Zpěvák. Na přelomu května a června 1978 pobývají v Československu nejvyšší představitelé Sovětského svazu, včetně samotného vládce Leonida Brežněva. Krátce po něm přilétá libýský diktátor Muammar Kaddáfí. 21. června 1978 schvaluje federální shromáždění zákon o opatřeních v soustavě základních a středních škol. Začíná přechod na povinnou desetiletou školní docházku. Normalizace vrcholí. Pojem československo-sovětské přátelství je nejčastějším označením pro nejrůznější stavby a akce. Ještě před válkou si koupili rodiče v Olomouci dům a otec si v něm zařídil obchod s nábytkem. V roce 1948 byl obchod i dům znárodněn. Ale z toho si nepamatuji nic, protože to mi byl teprve rok. V roce 52 před Vánoci rodinu nuceně vystěhovali. Přijeli pro ně shodou okolností dobrovolníci pohraniční stráže se samopaly, aby je odvezli na venkov. Dostali 1,5 místnosti v malé vesnici 50 kilometrů za Olomoucí. Huďka se po 10 letech odstěhoval do Prahy. Studoval tam střední uměleckou průmyslovku. A také začal se psaním písniček. To bylo v roce 1966. Já jsem tehdy seděl v metrovagonu na Národní třídě a najednou on tam přišel, jestli si může sednout ke stolu. A tak jsme se seznámili velice brzo, jsme si padli do oka ze vším i s tím, jako co chceme dělat. A ty písničky jeho lákaly, když já jsem u toho byl dřív než on, tak jeho taky zalákali a že jako se toho zúčastní. No. On začal psát texty a já muziku, tak jsme si to rozdělili. 21. srpna 1968 byl Jaroslav Hudka u přítelkyně v bytě na Vinohradech. Když se dozvěděli, že cizí letadla přistávají na Ruzyni, jeli na letiště. Zastavil je první ruský tank. Jeli zpět. Řidič taxíku, který je vezl, nechtěl zaplatit. Když tady ty ulice všechny byly plný tanků a vojáků, tak jsem měl pocit, že musíme emigrovat všichni. Když se pak ale ukázalo, že tu okupaci celou spackali, tak jsem měl naopak pocit, že musíme všichni zůstat, že máme šanci vyhrát a že se musíme bránit. Jseš nějakej blbej, zničím ti kvádro, se mě nelíbíš, budeš žrát bláto. My jsme byli starý kamarádi, to začalo už na Richtě, na Malý Straně, kde v těch temných dobách, kdy se ještě vůbec nic nedělo, Jarda zpíval ty písničky, že jo, Havlíčku, Havle, nejznámější, ale mnoho dalších, jak to byla taková oáza něčeho, že se začíná zase rodit po těch hrozných několika letech po sovětské invazi něco novýho a že teda nic není ztraceno. Já jsem ty písničky vlastně nikdy necítil jako nějakou politickou obranu. Ono to bylo vlastně, ono to mělo být o životě a to z toho vylezlo samo. Ono si to samo řeklo. Mě tehdy byl obrovský zájem o každýho, kdo dělal trošičku něco, z čeho bylo cítit, že to není příliš cenzurovaný, že to svobodný, že ten člověk má svobodnou duši. On mě požádal několikrát, aby ho odvezli na koncerty někam mimo Prahu. Tam chodili hlavně mladí lidé a pamatuju si, když zpíval Havlíčku Havle,
že ta bouře, která prostě se potom rozpoutá, to bylo ohromné a myslím, že pro Jardu to byla obrovská radost a zadosti učinění. A podle litery paragraf šable, teď dumej o právu Havlíčku Havle. Tu písničku Havličku Havle jsem napsal, když to Havla tehda, to bylo někdy v únoru 77, zavřeli poprvé a mě ho bylo hrozně líto a jsem vlastně na něj pořád myslel, jak mu musí být ousko v base. A to jsem byl zrovna v Olomouci a napadlo mi tato kombinace Havlíčku Havle. Měl jsem to asi za půl hodiny napsaný a měl jsem z toho velikou radost. Jsem říkal, to je přesně ta potěuchlá písnička.